Já jsem v té době, konkrétně když začalo Rádio 1, tak jsem hodně ulítával na repu. Že? Nastoupil jsem do Rádio 1, začal mi tam Vladimír Winter, ředitel, mi začal říkat MC Bydlo, protože jediného repera znal byl MC Hammer. No a mě bavili v té době, že ty Public Enemy, NWA, Beastie Boys, Randy, MC Della, jsou všecko, co se tam vešlo, co se mi dostalo do ruky. Takže to jsem hrál, to byly ty začátky jedna, byl jsem stylizoval jsem se do toho Černocha, myslel jsem si chvíli, že jsem Černoch a tak dále. To potom odešlo. A to Rádio 1, to bylo určitě, tam jsem potkal všechny mý dobrý kamarády, lidi, kteří mě ovlivnili muzikou, příklad Pepa Sedloň, Standa Zima, že? A myslím, že jsme se tak navzájem potom i zpětně, nebo že jsme se prostě ovlivňovali, to byla bezvadná parta, a co se týče té muziky, tak to bylo hodně zásadní pro mě, určitě tam jsem se dostal k muzice, kterou jsem ani neznal. Dělal DJ a zažil jsem ještě to bolševické moderování těch diskoték, že jsem musel mít v ruce ten mikrofon. A já jsem furt hledal způsob, jak se zbavit toho, když to tak řeknu, s proměním zasraného mikrofonu, který mě neustále rušil, a zjistil jsem, že to otravuje i ty lidi na tom parketě, abych tam neustále mezi písničkama to prokládal. Bla, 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 dámy a pánové, toto byl Rick Astley a tyhle ty nesmysl si furt vymýšlel. Takže když jsem najednou zjistil, že existuje nějaký DJování bez mikrofonu, tak samozřejmě, ještě ta muzika se mi líbila. To byl Rick Astley. Rick Astley, no já to mám za sebou tady to DJ, já jsem jako, samozřejmě jsem na to vděl. Poslouchal jsem hodně Prince a takovýhle tyhle ty různý úchyláky. A ta muzika, jako já to nechávám do sebe nějak tak plynou, tak vím, co se mi líbí, vím, co ne. Miluju cheesy věci, miluju prostě od... věci typu hudební masakry, takovýhle věci, já to mám rád, tak já miluju behind the music, já mám možná víc než muziku rád, to, co se děje za muzikou, to hltám. Tak ty chci říct, hele, tak z těch českých jsme začali s Ivanem Králem, to byl takový první oficiální, myslím, že i remix v Čechách. To bylo na Polygramu, písnička se jmenovala So Bad a opět to bylo přes Ivo Pospíšila tady v Radosti. Ivan rád, Král jsem taky rád chodil, takže to byla taková moje první zkušenost, že mě zavřeli do velkého studia a dali mi na to 2 dny. A pak jsme, to bylo no, kolem tak roku 2000, pak jsme dělali remix, to jsem dělal se Štěpánem Tůmou z Liquid Harmony, to jsme dělali pro Vltavu, Zajíc a koza, pak jsme dělali Pražský výběr, to se mi taky líbilo, to jsme dostali krásnou odezvu od Kocába. To byli mladí kluci, nějak tak zkoumali, jak produkovat tu hudbu, pak jsem dělal třeba Editors, pak jsem dělal Delphic, bože můj, a jedno z těch, pak třeba z těch posledních českých jsem dělal Krištofa. No, teď třeba děláme na remixovém albu Hany Hegerový, to už děláme asi přes rok, no. No, protože vždycky dělám s někým. Jo, já některé věci dělám sám a některé dělám s lidmi, já preferuji dělat s někým. Třeba konkrétně na projektu pro paní Hegerovou děláme s jejím vnukem Matoušem. Remixy jsem dělal třeba se Štěpánem Tůmou. Teď dělám na muzice třeba ještě s Filipem TBCčkem. Děláme společně. Já miluju to dělat ve dvou, protože tam je, dělá se to rychle, že tam ta odezva. A já jsem takhle vychovaný od toho Štěpána Tůmy, s kterým jsem prostě dělal dny ve studiu a s ním to bylo jeden z mála lidí, na který se na sebe podíváme a máme to jako, cítíme to stejně. Teďka to mám podobně třeba s Romanem Rejem. Štěpán Tůma je v Londýně. Taky se na sebe podíváme a naše ega se nějak moc neperou a prostě děláme spolu muziku. No pak jsem měl třeba Sára Vondrášková, znáš jí? Jak udělala tu... Přesně tak. Jak udělala tu písničku pro ten film od Vondříčka, jak ona se jmenuje, Lay Down. Tak ještě když byla úplně v demáči ta písnička, jak jsem ji slyšel na Rádiu 1 a byl jsem z ní úplně nadšený. Pak jsem ji potkal osobně, tu holku, a byl jsem z ní úplně nadšený. Jednak je to hezká, příjemná bytost. Jednak o čem zpívá. Na svůj věk, jak je to vyzrálý, jako má angličtinu. Já byl úplně hotový, když mi kluci představili Pepa Sedloň a jsme říkám, chlapi, dělejte s tím něco. Dělejte s ní něco, dejte jí možnost nějak vyjádřit, nebo vám někdo ukradne. No a přišel Muchov a Vondříček a Sára. Dlouho, no. Jo, Karla Gotta jsem taky zapomněl zmínit. Káju, no, Káju jsme jaké dělali. Promiň, teď mě jenom vyblejsknu. Remix a byli jsme u mě na návštěvě, to bylo nádherný, to bylo krásný, s Ivanem Králem a Ivo Pospíšilem. No hele, Karel si to poslech, přijmul nás všechny tři, popíli jsme čaj, který nám servírovala paní Gotová. Karel si zrovna ten den koupil, teda pan Goci ten den koupil nový porcelán, 300 let starý z Číny, takže já držel ten hrníček a bál jsem se jenom, aby ho nerozmáč. A u toho Ivan Král ho ukecával na projekt, text měl napsat pan Suchý,
muziku by dělal Ivan Král a Karel by to naspíval. A Karel ho tak krásně, tak jak již si Karel to umí, odmít. Velmi slušně. Já jsem mu tam přinesl nějaký desky na ukázku toho, co bych s ním chtěl taky udělat, spáchat nějaký remixy. On si to poslech na svém gramofonu Technics 1200 tam měl. Já mu říkám, pane Gott, vy ani netušíte, co máte doma. On říká, já vím, co mám. Karel je prostě boží, on to ví. Poslech si tu písty, písničky od začátku do konce, pak si sundal sluchátka a říkal, to není nic pro mě, děkuji. On tam také seděl, já viděl tu fucking zlatou auru kolem něj, takhle tam všude to ocenění, rozumíš? To bylo nádherný. Velmi příjemný člověk. Proč na tom pracuješ? No, dělá se to se Suprafonem. A děláme to s Matoušem Hegrem dohromady. Jsou v tom lidi jako Vič, Muchov, Čechtický. Ježišmarad. Máte nějaký konkrétní už Radim. Že už jsou hotový ty tracky, nebo... Ne. Teď momentálně je to ve fázi, že se řešili tyhle ty různý s prominutím bossery ohledně těch práv a tak dále. A pak se samozřejmě diskografie Harry Hegerový je strašně velká. Takže to jenom to naposlouchání a vybrání trvalo dlouho. A my si na tom dáváme trošku, jako my nikam nespěcháme v tomhle tom, protože se bojíme toho, že bychom to uspěchli, jak to posedeme. A vrhnu se na to, no, to jsem zjistil předevčím. Takže pomalinku krůček za krůčkem, Suprafon je tomu, Iva je tomu nakloněná, no, trošku taky se snaží to, že ho popohnat. Ale jak jsem říkal, jako nebudem to spěchat, to radši neuděláme vůbec. Ale je to v plánu, no, není to žádný blud. Tak to se budeme těšit. A když se ještě vrátíme tady k... respektive, vy jste mluvil o spoustě remixů, spoustě o tvý tvorbě poměrně dlouho. Budeme rádi, když to ještě trošičku zkonkretizuješ v tom, kde vlastně tu nevydanou muziku. Že vydaná muzika, zase se dovedat dá, ale ta nevydaná, tu jak říkáš, že si děláš prostě pro sebe nebo na doma, nebo jak to říct. Nebo pro Rádio 1. Kde je možnost jí vlastně slyšet, jestli jít za tebou na SoundCloud, nebo přesně tak. Na netu. Pokud je to, konkrétně na YouTube, mým, nebo na mým SoundCloudu, nebo na mým Mixcloudu, ale bohužel třeba se stává, že některé ty věci, třeba jsem udělal takový edit remix Disclosure, a ten mi stáhli. Už je takovej ten software, ten Matrix už hledá, najde. Třeba mu to trvá týden, ale pak ho najde a vyhodí. Hele, já jsem DJ a od dětství dělám vlastně to samý. Když jsem měl příležitost mít doma dva kazeťáky, tak jsem furt něco nahrával, furt míchal, furt stříhal a pomocí pauzy. Kdybych tenkrát měl pásen nůžky, jak budu stříhat nůžkama, ale prostě nebylo to. Takže jsem vždycky pracoval s tím, co jsem měl. A pro mě dělaný editu, třeba konkrétně těch Disclosure, přirozený. Si slyším písničku, třeba se mi tam nelíbí nějaký pasáž, jak to vystřihnu, zahraju si to v setu, pošlu to do Rádia 1, pošlu to známý. A promotérům třeba, víš, je to taková jako vizitka, která mě baví, prostě mně to přijde, to je součástí toho DJ, je to editování, stříhání.